Ahoj děti! Na straně nadepsané l, prázdný čtverec, se pojďme podívat na třetí cvičení. Společně si přečteme zadání. Říkej a napiš písmena l, m, a. Mm -hmm. Něco podobného už jsme dělali. Takže než se pustíme do toho cvičení, připravíme se pomocí interaktivního cvičení. Dobře poslouchejte kolegů, ale nejdříve si připravte pastelky. Ano, budete je potřebovat. Tak výborně a už poslouchejte. Les. Slyšeli jste slovo les. Jakým písmenem začíná slovo les? Zvedněte buď červenou, modrou nebo zelenou pastelku? Tři, dva, jedna teď? Vidím, že máte v ruce zelenou a je to správně. Jedeme dál. Lupa. Mhm. Čím začíná toto slovo Pastelku nahoru. Lupa l? Lampa. Pastelku nahoru. Lampa l. Pozor, ne, vždy je písmenou pod stejnou barvou. Lano. Lano l. Mura. Mura m mléko mléko m loď loď l muchomůrka muchomůrka m astra astra a Angrešt. Angrešt A. To si myslím, že by nám stačilo. No a vy se nyní můžete pustit do toho cvičení. Říkejte si, co je na obrázku. Zaposlouchejte se a řekněte, co je první písmeno a to napište na začátek. Tady těch čár, ano? Rozumíte? Dejte se do práce. Přerušte video. Děkuji. Takže se společně podíváme na řešení. No, je nějaké veliké, tak ho zmenšíme a jdeme na to. Tak. Lopata l máte. Skvělý. Metr m. Ano. Akvárium. A? lepidlo, l, motička, m, lavice, l. Tak, máte zkontrolováno? Výborně. Toto není úplně jednoduché cvičení a vy jste ho zvládli zcela samostatně. Gratuluju.